vás na konferenci ICT ve vzdělávání, která je součástí evropského projektu. A který přesahoval rámec naší fakulty. Právě tím, co tady paní rektorka Marešová už řekla, že byl propojen na základní střední školy Olomouckého regionu, Moravskoslezského regionu, s tím, že vlastně jsme měli zpětnou vazbu, jak naše směry. Vážené dámy, vážení pánové, já bych nejprve rád poděkoval za pozvání a za příležitost tady dnes dopoledne s vámi být a za možnost pronést několik slov na úvod. Já myslím, že poté, co jsme vyslechli pana náměstka na primátora, není nic dodat. Pouze potvrdě se k němu připojuji. Já si ještě vzpomínám, že vlastně výkřikem techniky v mém mládí byly hodinky s kalkulačkou. A to jsme opravdu sousedovi velice záviděli. Dámy a pánové, je mi ctí, že naše škola byla partnerem projektu. Naše škola se samozřejmě nesnaží být někde pozadu, ale spíš vepředu. Tomu odpovídá to, že v roce 2004 jsme patřili mezi první 3 školy v Olomouckém kraji, které získaly první dotykové tabule pro výuku. Když jsme připravovali ty šablony v výzkumném pedagogickém, tak jsme se snažili odhadnout, jak to dopadne. A ono to dopadlo úplně přesně, jak jsme odhadovali. Tady vidíte ty červené, to je seznam všech těch šablonů, které mohou školy žádat. A ty červené, vlastně tady ta procenta, to je vlastně finanční, kolikrát si tu šablonu ty školy celkem vlastně objednaly. Já každý rok vždycky píši na České inspekci několik dotazů k té zprávě, vždycky poděkuji, že mám zájem o to. A někdy mi jako vysvětlí, že tam udělali chybu, že se z toho teďka nemáme ve 2 případech, ale jsou to nic zásadního. Díky moc. Pavel Košat, prosím. Já bych měl nabít komentář, že ta zpráva o metodikách České školní inspekce je taková zvláštní, protože se samozřejmě soustředí na to, co je v těch školách fyzicky jako státní majetek. Ale je otázka, jak by to dopadlo, kdyby teda školní inspekce dělala průzkum, kolik dětí je schopno si donést vlastní koncová zařízení, vlastní techniku do vyučování. Digitální agenda pro Evropu, tak jak je jednou z těch vlajkových lodí strategie Evropa 2020, navazuje na tu předchozí strategii pro informační společnost, když v Evropské komisi se dneska už nehovoří o 2020, ale spíš o 2050. Z nějaké překážky digitálního programu, které byly vytýčeny na začátku, než byla vlajková loď v roce 2010 představena na třídy, které zde vidíte. Vzdělávání, kterou je i paní proděkanka Marešová, v budoucnu určitě překvapí ještě nějakým dalším milým a pěkným projektem. Možná bych nechala to shrnutí krátce nebýt. Já bych k tomu možná jenom jednu větu, že výstupem vlastně tady toho projektu je příprava projektu nového, který by měl probíhat v příštím roce. A v této chvíli se dokončuje projektová žádost, takže vlastně navážeme na to, co si za ten rok Bruselu vytvořilo a budeme pokračovat s tím, že zároveň se jedná o koncepci projektu na rozvoj sektor skills, to znamená jedna těch větších dovedností, ale i ICT dovedností. Takže to se Když jako učitel nezaregistrovaný na eTwinningu narazíte na stránku eTwinning.net, zjistíte, kolik škol je do eTwinningu zaregistrováno, kolik učitelů a kolik je realizováno projektů. Samozřejmě, mimo to, abyste získali nějaké základní informace, můžete již nahlédnout i do toho, co eTwinning znamená a podívat se, jaké eTwinningové projekty třeba proběhly. Ještě druhý pohled, který vlastně s tím už se souvisí, to je nejnovější ze září. Firma Intel přišla s jakýmsi plánem dalšího vývoje do budoucna, co se otevřené online kurzy. A oni se toho můžou zúčastnit. Oni si můžou vybrat už dneska toho nejlepšího profesora pro své vzdělávání, když udělám anglicky samozřejmě. Jo? Oni nemusí čekat na to, až se jim já řeknu. Takže to je sociální determinismus, já se můžu spojit s kým chci. A ten vrcholný model, který předpokládá tady ten třístupňový způsob chápání technologií, ten říká, že technologie přímo ovlivňují výrokový proces. Už dneska. Já začínám, tak on končí. Takže já bych chtěl trošku rozvinout tu tezi, kterou pan doktor Brodička říká, že ti lidé, se kterými vy se potkáváte, to jsou učitelé,
jinak. A možná to myšlení nějakým způsobem formuje technologie. Na co bych se chtěl s vámi tady dneska podívat, tak je, jak se tedy mění to myšlení té generace, které se říká síťová, jak se toho týkají technologie a jak se to obecně týká učení nebo učení se. Ti, kteří mě znají, tak odpověď znají velice dobře. V kolika dětech současné české dítě poprvé začíná pracovat s internetem? Zkuste odpovědět. 4 moc. Ve 2,5 až 3 letech. Posun, jak jsme se dostali k této hranici, je velice rychlý. Je to z toho důvodu, že mimo jiné rodiče mají strašně málo volného času pro děti a ten čas ty děti prostě tráví na internetu. Co se týká interaktivních tabulí, děláme školení pro ty učitele, vlastně staráme se o veškerý hardware a software na škole. Připravujeme tady tu koncepci ECD, museli jsme absolvovat ty lektorské školení, lektorské zkoušky. Online verzi zatím ne, ale tady ten časopis už byl v září distribuován do všech škol, do všech 5777 škol, základních a středních, a byly konkrétně v rukách CT. Začal si formulovat sám pro sebe jakési zásadní body, které by ty současné zápisky měly splňovat. A když ty první si by mělo být, že ty zápisky jsou žáky dostupné tak ve škole, tak i doma. Je ve výuce poskytován největší prostor a je nasnadě, že se nejedná tedy o jevy rozvíjející produktivní komunikační kompetence, o které by mělo jít v jazykovém vyučování především. Což je cesta tzv. Genetických situací v matematice. A my jsme se ji snažili transformovat na genetické situace v češtině. Protože domníváme se, že ve chvíli, kdy tedy segmentujeme tu obrovskou škálu, nebo ten obrovský homogenní celek, kterému se říká třeba příprava na hodinu a podobně, segmentujeme na malé. One of the most important things of this panel, what you see here as a panel, is the top introduction in the bottom connections, because no pattern stands for this the pattern alone. Each pattern is connected to other patterns. Each pattern has. Každý vzor je napojený na jiné. Dovolte mi, abych vás přivítala na další části naší konference, a to je křest 2 knih. Bude to kniha pana docenta Zounka a kniha pana docenta Nakladatelství Wolters Kluwer je nakladatelství, jehož vlastně stěžejní prací je právní systém ASPI. Já chci poděkovat za slova chvály. Oni kolegové, někteří jsou jazykáři, takže moje úloha byla trošku snažit, co se týče těch jazyků, ale k té knížce. Já tady nebudu povídat vám o obsahu té knize, ale chci říct, že ta kniha je jakousi formou dialogu mezi námi, autory, a mezi vámi, čtenáři. čtenářů, protože ono se říká, že napsat knihu není snadné, ale není snadné ji ani přečíst. Takže těch čtenářů máte hodně a předesílám, že v této chvíli je v této budově víc než 130 výtisků této knihy, takže pak, když stojíte o vlastnoruční autogram po autoru, tak si ho samozřejmě můžete nechat podepsat, za což je teda upřímně lituji, protože mají vyplněný večer asi tak na 2 hodiny. Každopádně přeji knize hodně úspěchu. Já celý mám té cti představit tuto knížku, i když vím, že od pana docenta Klementa je vždycky velkou zlomyslností vůči mé osobě to, abych byl tím, kdo představí a uvede do vědeckého světa jeho publikace, protože
ví moc dobře, že jsem orientací humanitně zaměřený, takže chtít něco takového pro mě, chtít pokřovákové vysvětlil podstatu nanotechnologií. Nicméně, já jsem si tou knížkou prošel. Oni se teď stydí, ale já jsem v tom opravdu nebyl sám. Byli jsme autorský kolektiv a já teda se nějak zmíním. Já opravdu, protože jsou tady ty výtisky jenom 2, je to naprosto čerstvé, tak my si to tady musíme trošičku půjčovat. Nicméně ta publikace je výstupem dvouletého řešení projektu Kaču, na kterém tedy participovalo několik kolegů, zároveň tedy i spoluautorů této publikace, která tedy mapuje oblast využití moderních nástrojů určených pro vzdělávání formou e-learningu. Já budu přát té knize, jako bylo tady, to, aby se prostřednictvím té knihy začali vzdělali učitelé vysokoškolští, začali správně používat e-learningové obory a prostřednictvím jejich studentů, kdy jsme na pedagogické fakultě, se to dostalo do těch nižších stupňů vzdělávání, protože tam to je opravdu pole ještě neorané. Jedno, protože dnes jsem celý den na e-learning vzpomínal od 7 hodin až teď jsem v podstatě měl prezenční výuku a když jsem končil, tak jsem byl opravdu rád, že jsem to udělal a řekl jsem si tak, jak jsem znal. Příští den už nebude tak pracovně nabitý, jako byl včera, takže dnes ráno nás čeká plenární jednání, na které navážou praktické workshopy. Než se dostaneme k samotnému jednání, tak mi opět dovolte několik organizačních informací. Já jsem mluvil v oblasti ICT a trošku historie pedagogiky, což je byla zvláštní kombinace pro mnohé již nějakou dobu. A je to pravda, že nějaký ten nesoulad nebo možná nějaké bariéry tam mezi těmi dvěma světy existují. Já se vám dneska pokusím ukázat, co přináší pedagogický výzkum a jaké inspirace vám možná do praxe může. To je taková zajímavá věc, prostě skutečně do zavedení na novou věc, tak z toho může žít jako 10letí. Tak, v současné době se to vlastně směšuje, že vlastně Web 2.0 se považuje za to, které ještě sociální sítě, není to úplně pravda. Vytvořit vlastně jenom podmnoženou Web 2.0, takovou tu, která je samozřejmě teďka popředí pozorností, ale není to jediné. Pro ostatní je to jistota, že se za nikoho nevydá. Funguje to tak, že svůj profil ověříš pomocí přihlášení přes moje ID. Potom na svém profilu budeš mít hvězdičku nebo jiný symbol, že tvůj profil je ověřený a všichni ostatní, kteří tvůj profil uvidí, budou mít jistotu, že nejsi žádná webová. Věc, vlastně to DVDčko Seznam se bezpečně 1 i 2, tady ta DVDčka poslali do všech základních škol v České republice, s tím, že bohužel se nám stává, že řada učitelů se fakt nedostali k těm preventistům a nejsou používané, ne z toho, že by to nebylo efektivně zajímavé vlastně. Protože možná bych měl mít obět nějakého hackera, protože to musí být, které by musel vynaložit, aby prolomil vůbec nějakou počítačovou ochranu, nějaké velké firmy nebo by bylo takové, že tady musel být naskládány servery, které by běžely v kuse asi 17 let, aby někdo na 6. Když to tady v té máře nenasměrujete, ale oni tvoří, nebo v té zóně tvoří sami. A vy jenom ukazujete cestu. Takže ty výsledky jsou někdy velmi zajímavé, protože přijdou studenti na ledace a myslím si, že vysoká škola, střední škola určitě na základkách to asi není problém. Ale